už nebudeme drženi dole, berte tohle za vyhlášku svatého boje. Otevřel jsem jim oči k těm lžím, co říkáte. Když vás navštívíme, tak nepřinesem koše, přinesem destrukci, která vás hodí do rakve. Ukážu vám, co to je být skurveným králem pekla. Protože jsem rozruch, jsem mocný, jsem zlotnění vašeho potkání. Jsem vaše omega, jsem potopa. Jsem ta hrůza stvořena, když byla naše krev prolitá. Tak zbabělci, schovte se, najděte lano, na kterém vise. Řekněte čau vašim životům, vaší vládě.